asi překvapíte v popelnici. Jsou to smeťáci. Nová série smeťáků byla právě vyhozena na smetiště a přináší 100 úplně nových smeťáků ke sbírání a hraní. Jsou strašlivý. Namoč smeťáky v šumáku a sleduj. Nový plesniví smeťáci. Z vesmíru přilétli vzácní astrosmeťáci. Celý svět smeťáků. Jsou to smeťáci. Nová série smeťáků od Koby.